Tak jo, já vás vítám, hasič John vás vítá u dalšího Daisy, já jsem dneska se zeleninářem, nebo ne dneska, ale teďka aktuálně zeleninářem a s Pavlem, a ještě u toho žeru víno, hroznový, že je vedra jak v prdeli. Takže my rozjíždíme další dílku, co jsou na veresníku, mají pro mě nějaké equip, protože jak víte, tak já jsem minule hrozně trapně umřel, debilně, kokocky, úplně nejohnovsky. Takže se jdeme vrhnout na další akci a uvidíme, co z toho bude. Vlastně tady to je první díl po té sérii těch módů, takže doufám, že se vám to líbilo, pokud ne, tak si trhněte nohou a... co víc, no. Vlastně nic. Teďka zase bude samozřejmě standalone, já ten mod nebudu nějak přehánět, ale takhle jsem a tam. Jednou za 180 dílů přibližně bychom si ho mohli dát, ne? Tak jako když to bude nějaký oblibě se blížit veliký, tak já samozřejmě budu dávat mod častěji, ale to potom pochybu. Že ještě budu mít práci s tou kampaní. Dobrý, nic nebudu kecat, jde za klukama a jdeme na to. Dobré, kulturní vložka. Rozbalí aparaturu. Já si nahrám, protože to stojí za to. SMS to má. Takže já budu teďka to nahrám. Nic důležité. No, potichučky prosím. Najít. Hledají to oninu, nebo co, nebo se ladějí, vole. Ne, už nespívají. Předtím když zpívali, já jsem mi tady napadlo nahrát, ty vole. To není tvůj hlas, ne? Ne, asi. Už to nezaspíval, vole. No, neboj se. Co? Však já si to nechám takovou hudbu. A my to s Pavču rozjedem, Rafaelem. Co, Johnu, to jsem si chtěl zeptat. Počkej, Ciko, pomůže to. No? Johnu? To je kovodí. Pěkné. Tady to já musím trpět, ty vole. Are you ready? To tam ale mírně se tam ztrácat. To dám jednu snad to tíše do nějakého dílu jako intro. To bylo mi prdel. Za pět dílů. Ovce! No, ovce! Běž po ní. Ty pičo, to je rychlá. A tam je, ty vole, tam je ovce, to je koza. Černá. Nemá náboje, vole. Máš nějakou zbraň? Mám sekeru, vole, ale oni utíkají trochu. Můžeš to po ní hodit. Aha. To zkusím, no, ale pak už nebudu mít zekeru, ale... Aha, dobře to dohodil. Johnny, ty vole. Mě by trochu začít posilovat, vole. No a teď jsme byli na výletě, no. Víš to? To znávám. Tak já pokračuju do Soboru, za chvilku jsem tam. Červený mountain, Fila, ne? Já. Ty? Ani kdyby na skáčach, kde? Já už jsem s klukama tady, oni mi dá, já jsem našel SKS, no, ty vole. Já bych takhle zahodím. A nechám se vybavit SKS-kem a bubnem. Tak, co střílá ta? Znám. Tyhle, já se nemůžu, on se mi sem otáčí, ten panáku, Aleši. Jo, mám ho. OK. Dobrý? Odpojit. Hotel. Hajzlu, vole, odsaď. Aby to neostal. Ale tyhle, no, no to je jedno, maskáčovce. Ale já mám docela dost málo nábojů, no. To je však právě. Milionů, vole, nábojů. Já ti dám ještě do bubny. Ne, nechci žádný bubny už to bylo. Tak mi ho nechte u sebe někdo, protože ještě trefí, tak budu všechny ruined. Já on už je ruined, víš, ale tož tam máš tak nabitá, že střílá za konec. Jo,
Tak mě můžeš jeden na to. Půjdeme zase do žlabu, kde jsme dlouho nebyli. Ale vystihl jsem to s tím natočením úplně fajně, že? Jak tě zabili. Hned tě zabili a já jsem zapnul. A Pavel no. Ještě mluví na zpátek o 179, to si možná už nepamatujete. My jsme to tady byli a... Myslím, že střihnu nic? Ne, nic. No, nestřihnu já jsem tady umřel. Teď to zkusíme znova to tady projít. Jsem říkal. Ale že půjdem... to bude ještě dnes. Tak. Ale půjdeme víc jakoby ze zádu a prohlídeme to prostě z dálky, pořádně ten žlab a pak se tam až vrhneme, nebo bychom mohli na vrstník úplně, nevím to, se vymyslím, o to je lepší, ale chodit tady tím stromořadím, protože jste docela dost maskovaný, no, tak uvidíme, jak to vymyslíme, jdeme na to, každopádně jdeme na plný server. Budem potřebovat nějaký zásobník od těba, do SVDčka. Nemám. Jak nemáš, máš? Nemám. Tak jdeme, vole, běžte, držte hůl, vole. A máš SVDčko? Ještě dopředu, protože jo, já jsem našel dneska. Tak mi ho daj. Jako jít do toho žlabu, nebo? Kde má ten Pacific Jones? Tam mám ten backpack. Filip, daj mi ten s tím skopem dobrým, lepším. Jo? No, tak zelený, to je Filip? Jo. Tak já přebíhám do žlabu. Dobré. Máš tam PSOčko? Tak přebíhám do žlabu, jo. Já jsem ho našel dneska, já jsem dodal Filipovi, protože mám štéra. Takže... Neveď, jako já ti dám zásobníky, já mám, ale jak... Tak nechcem. Stačí mu jeden zásobník, nebo dva. Mně stačí jen PSOčko. Nechám Winchestera. Jsem takový předvoj, ty vole. Těžký. Někdo to držat musí. Čo nebo? Počkejme ho v tom žlabe, nech se keca připojí. No ale chvíko bude ve žlabu 300 metrů před nama. Ne, nebo kde jsi to odpoval včera? Po výbore, priamo. Tady piano po jednej. No tak tam jsme my vlastně, u mostu, že jo? Ne, já jsem v tej městě priamo, čo? Tož to nevadí, to se napoj na plný, jak to ani nejdeš. Napoj, ne? Nejde. Jakou vám dojdem, ako? Tak my počkáme tu, no. Helicrush, americký. Dobré jméno, ne? Ty to si stále každý den meníš, tak jsem se já dal dneska něco výjimočné. Tak John si to dává kvůli tomu, aby lidi nevěděli, že to je. Jaj. To je takové jako maskování. Minule ti mi píše jeden typek. Nazdar, chujko. Já jsem tvoj fanta, počúvaj ma, možná jsem někdy zahrať? No však mě už to taky, ale začíná mažit. A vravím, ako v pohodě, tak pojď na chvíľu na TSK, ne, tak jsem mu to zavol. A taky v pohodě, typek má nějakých 17. Taky normálny, jakože jde můj nevěděl. Jako tvoj fanta, ty vole? Nevím, tak ma viděl z videa, asi ne. Kdo je můj fanta, nebo? To je můj fanda, vole. No ty vole, co to je, vole? Lebo já jsem svým vlastně způsobem originální, chápeš? No to se určitě, vole, o tom žádná. Jo, je tam něco, to nevím. Vidím, podívu se daleko, hledu, počkej. Nevím, co to je. Ocas. To je ocas? Aha. Jo, to je ocas. Tak je to. Vypadá to, jo, vypadá, no. Mě tam někdo stál u toho. Karčo. Počkáš ma? Hlavně, že komunikuje. No a série. Ale komunikujem ti hovorím, že hej. Tak když jste nepočuť, vole. To si nevím, jste, já jsem už prostě. Skoro, já jsem už prodal někde, skoro prý base, už vidím někoho. Filip má zelený mountain backpack. To se tu, no to jsem, no, to je zelený rak si, vole, to není nikdo nebylo, vole, určitě. Jest tak. Tak obsadíme mašká čachu. Kde je? Na zemi. Není tam. Tak až fenek si do ruky a nožem. Nebo ve spodních někdo je tady v těch. Já tam nevidím. To je dobrá hra. A vidíš ho ty? Ty vole, myslím, že jsi zmizel úplně. Filip, ty ho máš? Nie. To vážně? Jsem ho vyhodil. A už ho mám, už ho mám, už jsem ho viděl. Teraz. Okoje svedečko mi nemusíš dělat, mi stačí. Nikdo nebyl. Ale ty máš scope, na to nemáš? Na čom? Na to je svedečko. Tam? Říkaj, jsem ti to vyhodil. PSOčko potřebujem. Já vím, já jsem ti to vyhodil. To si mal z toho zbraňou vyhodit, vole, ne osobitně, ježiš. Ale no, už je po PSOčku, vole. Počkám, čo nemusel jsme zavírat. Ježiš. Ne, že ty přijíš tak pomalu. Spodek čistý. Aha. To si vyřešil. Lebo si čekal, že se to stane, že? Mhm. Třeba? Já jsem... Jo, další, zase. Ano. Po nás tři z veresníku. Ne, Winchestera, Winchestera. Winchestera. Zleva jsem to slyšel. Ale taky? Je to z kopca? Není. Zleva je to. Ano, to není po nás.
To je po někom jiném zleva. Tady jak já mířím, podle mě. Ale zleva, kde jsi, na kterou stranu si otočit? Ne, když čumíš jak kdyby na směr kopec. Letiště. Jaj. Směr letiště, tak zprava. Aha, čiže spoza tej cesty, vole. No, tam někde. Ano, přesně. Fakt? Jo, fakt. Jo, asi pět nebo šest rán. Já jsem to slyšel ten. Tři nebo dvě. Já jsem na slyšel plán. Tři takové ty, takhle to. A to je Winchestera. Dvě nebo tři. A kde byste se odpojili? Takové ty špatné. My? V tom žlabe, takže nás neuvidí. Okay. Jak jsou to nějaký DK, jsou tady tři. My to len, víš, zkoušeme ten PSOčko. Tak kdyby po někom střílel na sem. Protože když to mlaskává nebo za nás, jak kdyby. Ale kryjte se. Víš co? Po nás to určitě nešlo. Oknem, ne, to jsem zrovna byl zavřít dveře dole, ty ne? No, vystřelil, jsem lekl. No, jo, je to tam někde. Jdem? Tak dám asi. Je to směrem na kabaninu? Mám jít taky, nebo to tady? Není to na kabaninu, je tam zprava. Tady zůstane ale krejse, jo. Někde u té cesty. Ako směrem na výbor, směrem čo je to cesta? Směrem na ten poset, co je tady. Na poset? Tak nějak. A kde je ten poset? Já nevím, kde je ten poset. Po té cestě prašte, když tady nahoru. A napravo, že? Ale myslíš na veresníku, čo je ten poset? Ne. Tak je to u té cesty někde. Tak na veresníku je posed a potom ještě směrem na kabaninu je posed jeden. Však jak je ta prašná cesta od veresníku? Tady bys chtěl jít, vole, tady je prašná cesta, jakoby. Vole. Ale dobré, je to směrem na kabaninu alebo na výbor? Tak na kabaninu. Od kabanina doprava. Ok, tak já jdem na veresník. To bych chtěl ještě, aby vystřelil párka teďka. Právě. Já teraz preběhám na veresník, tak možno bude střelet. Jo. Můžeme se přesunout do toho bunkru, co? Ten tam nějaké. Pojďte když tak jeden ke mně, abyste nějak klidá schody. Já se tam dívám. Tak my máme všetko těži dva. Stoj za kempým do keřu. SVDčko a... A já mám ještě frakturu, kterou mi nepíše. Já mám Orfinex, chceš? Já mám. Já se bojím, že keď se postavím, tak dostanem. Tak pojďte do té maskáčovky a tady se povazuješ, já ti dám celým back. A on nemůže, když má zlomenou nohu. A má zlomenou nohu. Ale mám morfín. A nebo to bylo od veresníku ještě víc doleva, jak kdyby až spoza, jak kdyby když jdeš na veresník od té cesty. A tak to doprava ještě víc, co, aby viděl spoza toho kopce, jak kdyby. Že kdyby byl někde na úrovni toho kopce, tak nevidí na ně do toho žlabu. Že by musel být ještě víc vpravo, nebo vlevo, když čumíš na veresník. Kupka, že? Čo? Na ten kopec si běžel. No na veresník, jo. No a z toho Bežím. Kopca chujko, když se podíveš, jak... jo. Ty vole, jsem dostal riadnu teraz, jo. Tady. To je tady někde u nás, Pavle. Já jsem jo, teď slyšel, jak kdyby spoza. Musíme jít. Víš kam od BPčka, někde tady jak je vpravo stromořadí na ten. Ale to je blbost, na letiště. Jak jdeš, jak kdyby k té cestě přímo na letiště. No já myslím, že to víc napravo. Že to cestě napravo. Jde u toho posedu, nebo na tom posedu, ale někde tam. Ty vole, jsem řádnou šupu dostal. Tož pojď stání, to jsem se na to. Řek na maskačovku, běžať? No, ano. Já ti dám celým back. Pavel v keři, vole. No, dám ti celým back a půjdeme to na zbyt. Tak ještě počkat, já bych potřeboval ještě jednu ranu slyšet, protože to je na hovno, ty zvuky. Já nevím, z které strany si bol, keď si dostal. Já tak jsem, že nebyl jsem, když čumím na maskačovku víceméně, tak prostě na, za tebou to stromořadí na letiště. Já jsem to, on je někde za tou cestou určitě, lebo já jsem to dostal. Já jsem to dostal viac pravo, on bude, od veresníku na pravo bude. Jo. Jo, určitě, lebo... Taky bych řekl na tu cestu a víc doprava od tady té prašné cesty ještě. Ale já si myslím, že to máme, ale... To nevidím. Kde? Na té cestě, jakoby toho šutru, ale... Abych to teda oběhnul celý, no to nám bude chvilku trvat, zleva? Ale... Nebo ze spoda? No, tak jasně, že zleva, vole, ne, jako běžím mu do pušky. No tak, ale tam může být další snipři úplně vlevo. Nas. Ten tam kabanina, no tam... To je to otevřený, no to je problém, no co? Jak chce ten na skáčovky jde takovou, nebo jste tu? Já už jsem skoro v něj. Jo, o? Je to, je ty to vole, zase kolem mě, vole, ty vpravo. Vole. Vím kam, pojď. Abych tam naběhl na něho. Běž do něj. Běž, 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 to jste mali počuť ten zvuk, že vole, okolo mě. Já to znám, vole. Tak pojď, se soustředí na něj, tak musíme pojď za mnou, že na něj, tak.
Idem ho skúsiť. Ja jadu zleva, jo, Pavle. Idem zleva, robím, ešte retard magnet. Ja ti dám back. Dělám retard magnet, bežím smerom do baskačovky po tej polnej ceste a musím ho vidieť teraz určite. Ja som ležal anič. Ja jdu tak ako ve stromoch, takže nejdu napřímo. Ako by mňa spravo. Jestli by ešte raz vystrelil. Jo, jo, teda po nás už. Po mne, jo. Už po nás střílí, ale nevidím ho bohužel. Někde přede mnou někde na tu cestu u toho posedu, já si to čopnu. Nejde do toho posedu, já, počkej, tak já běžím furt, vole. No, tak jdem, dobře. Já jsem neodělal postupně, 12 nezabije, jsem na to. Tu kličku, ve stromoch, to letělo po mně, ale to ti řeknu. Já jsem teďka už odkryl, jo, vidím, nahoře, úplně nahoře na té cestě. Nahoře. Úplně nahoře na cestě, teď na horizontu, horizont nalevo. Vidíš ho? Nevidím, počkej. Jdu tam nalevo, tak jsem takový dva, dodám to tam k tomu. Vypadá na něho? A jdu tak k tomu velkému stromu, jo. Vlevo tak je ten. A jak já běžím. Já to nevidím. No, já ho vidím. Přímo přede mnou byl. Tady mě uvidím, není hodno. Jdu nahoru, jo? Můžu? Já taky. Jo, já jsem na cestě. No, já vím, kde, ale to vole. Mu půjdem, jo, vidím ho i na cestě. Jo, vidím ho, aha, míří. Jo, míří. Přílim. Dostal jednu. Lehnul. Lehnul si. Ale je mrtvej. Vidím ho tam. Vlevo, tak jsem takový dva, dodám to tam. Vypadá na ho? A jdu taky k tomu. Velký kustrum, jo. Vlevo, tak je ten dub. Tam jak já běžím. To nevidím. No, jo, vidím. Přímo přede mnou byl. Tady mě uvidíme, není hodno. Jdu nahoru, jo? Jdu taky. A jsme. Jo, já jsem na cestě. Hej. No, já vím, kde, ale to vole. No, půjdem, jo, vidím ho je na kde? Cestu, no, na cestu. Kde? Jo, míří. Čílim. Jo, střívaj. Lehnul si. Ten je mrtvej. Vidím ho tam, kur. Na něj, pojď. Je tu hejkal, je tu ještě. Kde? Před ním. Vole, ale piče. Je down? Ten, nevím kde, nevidím. Byl tam, kde jsi byl teď ty. Jo, zdrhá. Vidím tam hejkala. Tím směrem, ne, zdrhá, tak nevím, ty vole. Nejde hejkal, vole. Ale byl tam, ne, byl tam, on to natočil, ne, vole. Ne, vole, máš vlčí, ty vole. On to natočil. A piču, vole. Ten to tady vole, ten dostal, ty vole, kurva, to je do píči, Pavle, vole! No, dorazil. Byl tu ten nějaký, on to natočil. Ale posral. Johne. Jo, je mrtvý tady, vole. To tam vyběhnete hore na ty čistě? Tady je mrtvý, vole. A jo, ne. No, na něj, pojď. Je tu hejkal, je tu ještě. Kde? Sedím. Vole, jo. Je down? Nevím kde, nevidím ho, hejkala. Byl tam, kde jsi byl teď ty. Nevidím hejkala. Jo, zdrhá. Nevidím hejkala. Tam tím směrem. Ne, zdrhá. Tak nevím, ne. Nejde hejkalu, vole, co kecáš. Ale byl tam, ne, vole, ty máš očí mohu, ty vole. Tam to natočené, vole. Piču, vole. Tady ten mrtvej, tam to natočené. Ty vole, kurva, to je do píči, Pavle, vole! Jsem ho dorazil, ne. Byl kurva, ale já jsem se ale posral. Johne. Tak jo, je mrtvý tady, vole. To tam vyběháte hore na té cestě? Tady je mrtvý. A jo, ne. Dobře, Pavle. To je na cestě. Dobrý, to jsme my. My jsme na cestu. Vidím si tam zobrat něco. Dobré? Pozrite se, či nemá oný skop na... Ale Pavle Kryň, ale já si vezmu, vyměním Baťov, zkusím. No. Dobrá práce, ty vole. Běžím. Dobře jsme, to jo, ty vole, dobře jsme ho vyjebali, ty vole, tady potřebujeme nějaké věci. Dostal dvě do břicha, jo? Vystřel jsem 4 náboje. Pojď, já tam těž běžím. A tak mám vás Kade. Mám vás počkat, dohora, směr na kabinu. Mám vás počkat v Baskáčovce? Jo, no, jo, asi jo. A nebo, ne, to je blbost, sám tam nezůstane. Ale tak já to vím. Byl tam teda i ten hejkal? Jo. Tak si berám hejkala. No a srát. Pak taky neviděl. Tak se ještě bavíme trochu o akci, co proběhla, to byla úplně ukázková, super, to byla úplně skvělá práce, hoši, nebo spíš Pavle, protože... Parada, Kumar si tam sbírá hejkala, vole, na tom reži, vole, a já tady to zabijetí typka mám komplet hejkala. Počkej, to jsme ale mezi těla řídili, vole. My jsme se relognuli na jiný server a zkusíme zase znovu, a teďka už dostaneme přes držku. Teďka už dostaneme přes držku, aby jsme se jakoby trošku uklidnili z toho našeho hypu, že jsme něco zabili, ale byla to fakt hezká akce, to bylo fakt dobrý, Pavle. To se nám povedlo. Ostatní byli vzadu, protože to bylo tak bezpečnější, navíc Filip a Chujko to dostali. Teď Chujko dělá retard magnet, no prostě úplně, to bylo úplně jak z knihy, ty vole. A nikdo neumřel navíc, ten nejlepší. Umřeli jenom animáci. Takže skvělý. Jako já nevím, jestli mi to jde líp, tyvo, mi se zdá, že trošku líp to jde, no potom co jsme to upravili. Já teď když zbíhám dolů, tak mám šede. Prvý repuje. A když jsem točil. Zelená bunda. Jo. Tak tady není co by tě sekalo, že jo, no, problém je v těch městech. Tak je pravda. Tady bojíme jakoby v ideálních podmínkách. Jsem na benzinách, tam to zjistíme. Teď se tady smrdí, no, to je mi kompo. Čekám kompovi.
vypadá, že nic, hoši. Kdyby to nebylo repetitivní, tak budeme na verzi. Tak podív se chvíko na kopec, jestli tam není někdo. Já mám na hono z kobe, on je kaštanovo. Já jsem vrchnul. Já se podív z toho. Já mám však hunting. Niko, tam nevidím úskal. Z naší strany, tam nevidět úplně krásně ten kopec. No, tak pojďme zase na skáčov. Kde jsi, Johne? Tady u stromu. U toho dubu, jo. To je vole. A zde je dub, ty vole. Nějaký stromoznalec, vole. Jo. Ušišky, vole. Přebíhám cestu, teď. Nic, bychom se někomu, ty vole, dostali do zad nějakým způsobem záhadným. Ej, někoho chtěl zatknout, ty vole, to už se na dlouho nepovedl. No, ty vole, to jsem, právě jsem to chtěl říct. Předtím, že... Ale já vole, jako tak já jsem se minule snažil včera. Jsem mluvil na týpka a on prostě po mě začal střílet, no tak jako. To chce v té maskáčovce být a jak ale tam někdo jako, vejde, tak to začal. Je ma vidět teraz při tom velkém strome, co je tam opustěný, keď se pozřeš dozadu? Já jsem v tom takom, jako keby, čo, je, čo jsou ty konáre do země. No, trochu tě vidím, ale to je jsem, protože vím, že jsem... Johne, jsem mírně za tebou, po tvojí levici. Já jsem za kým si nevím, to je. Nejbezpečnější způsob, jak se dostat do basecu, ale hlavně se dostat pod potem. Víš. To tady zčíhnu, poběhnu kolem potem. Skáčovka zavřená. Zavřená, já se podívám, jestli jsou baraxy zavřená. Mám je otevřít? Počkej, drž, počkej na nás. Baraxy, tak, taky zavřená, ty vole, sem nikdo nechodí. To je pro, to oběhnu zrovna. Oběhnu celý ten pot. Já právě pobíhám kolem plotu a no jako čo mi byla ráda, že... Haló? Já jdu k té maskáčovce. To je haló. Ne, něčo... Všechny, jo. Vyhodilo mi nějakou chybu, nevím čoho. Ale... No nic. Nepíše mi, že jsem ztratil připojení, ale než taky? No. Ne, to napíše za chvilku, že to, že vypršelo jako to. Signature check time. Otváram. Dobrý. Nevím, čo s tým mám. Mám černou obrazovku a kurzor z myši z Windowsu. Ctrl Alt Delete. No, to jsem už robil dvakrát. Prvé otvorené. Já si přestal pracovat. Nahoru. Co vole vlastně. Ne, já jsem třeba za nevorka. S vedečka někdo. Random hello time. What? Hele, od nás zdraví, my jsme ale CSR, vole, to je debil. My jsme CSR. To je čím se dává print screen? 12, ne? 12, myslím, no. CSR, on nám tady píše, jak ti to padlo, tak on si všimnul, že jsme klan a píše na Welcome CSR do klan. Thank you for playing on the TGS house. To píše admin, akože, alebo? Jo, do global chatu. My jsme CSR, vole. Však právě. Jsme ČSR A, ČSR B, ČSR B. Tam se zavraždit, vole. Zeňáři, proč já, no, tož, já, jak to vás zruší? F12, ničím, musíš se pohnout, vole. Nebo to zmáčknout. Ne. Vyberz. Jak to vidíš? On to opravil, vole, a to je frajer. Aha, ty vole. Tak. Takže když napíšete do tohle, do přímý komunikace, tak on se přečte, no. V tom vlogu, vole. ČSR. Co tam napisal? A čím se tam píše teda? Co nás máš, kdo bych psal? Vedle dlouhého shiftu. No, na shiftu napravo, jako ty pomočka. To je frajer, vole. To jsem ještě nezažil. V městě. Já jsem mu teď napsal česr, tak já jsem mu napsal, že ty písmena znamenají týmy, jo, prý, OK, česr. Fíla. Běžím do maskačovky. Je tady? Nepíš, na skalách, naproti, na veresníku, čumí jak kdyby na předek. No. Má červený mountain backpack, šel teď jak kdyby doprava někam. Jo, nevidím. Jo, je tam nebo je to strom, teď nevím. Jo, spíhá dolů. Mám ho trafiť, vole? Ne, stojí na kopci, jde k nám. Počkej. Vypadá to... Ne, čum. Ne, počkej. Čumí, někoho viděl asi. Prvítala někdo dveře, jo? Je za břízu. Tak to si ty teď, jo? Dobrý. Jde k nám. Já zkusím dostat do vedlejšího okna. Jde spodní brána. Jo, napravo nebo na levo je? Napravo, ty jsi slepý, jo. Uhni. A ty tady strašně zavázíš, jak se válíš.
Jo, ty vole. Aha, střeloval to nás, podle mě. Střeloval ten týpek po něm, vole. Ne, to po něm, po něm. A po nás to zletělo, vole, to tady trefilo zeď. Po nás to ale já druhýkrát jsem ho trafil. Chuju, to zbyl ty? Jo. Vyběhl ze stodoly. Vybíhá směr kopec. Kopec? Skoro. Zase? Jo, zase na kopec jde. Já vidím. Pojď, já bych to zkusil. Dávaj, šipu. Ne. Jo, vole. No, nevidím. No, tak střílej. Jo, vidím. Můžem, no, chodit. Kdo stalo do mě? Já nevím, já možná taky. Nevím, jestli. Nevidím, on tam stane. Já mám za stranem. Je tam v kařích. Teď ti dostal ode mě, leží. Teraz jsem dostal, já jsem mu dal teraz jednu. No, já jsem mu dal taky. Ale ho? Jo. Ten musel dostat tak svině a já jsem mu dal, když probíhal jednu. Já dostal. Ty vole. Ty vole. To mi uletělo, vole. Pardon, já jsem si klepnul, vole, klávesnici nevyšel. Ale dostal do mě pěkně. Jo, já jsem mu taky dal, jsem jak se svalil, tak jsem se neprober do té doby. Já tam můžem jako po něm ještě zkusit střelit? Ne, nebude mi tam. Kraj to tam, vole, hlavně. Dobré. Pozerám, se stále leží, no. Hlavně kryjte ten kopec. Aj, jestli tam není ještě někdo, víš co. Než se zvedne, jak vám to řekne, no, teda teďka nevidím, kde přesně to bylo, vole. Nějaký bylo tady někde. To jo, vidím ho. Já tě budem navigovat, leží. Jak. Leží já stále, já ho vidím. Jelen, pojď. Jo. Doprava, tady přede mnou přímo. Přímo přede mnou. Je tady. Keři. Leží, já jsem trefil nějak. Počkej, nedělali ho, jo. Jo, vole. No, lak, ty vole. No. Pojď, já mám ten, já ho zvednu, já mám epinefrin. Kdo má pouta? Má nemám. AKčko v ruce, ale. A to. Tak pouta co s ním? Nemám, no, čekaj, jo. Nemá PSčko náhodou? Čak mu vemte zbraně. Aha. Hotovo. Hunting jacket summer. Kači mi zoberte, jak má nějaké. Tak vyhodil jsem mu zbraně. Tak počkej, jdu tam, jo? Čujím na kopec. Ty vole, dvere se zatvárají. Ale má to, já bych potřeboval tyho gatě. Ty mu gatě. Obvaž ho. Teda. Ale kryl, není. Janka, často by z něho nechcela krev. Pohni, obvaž ho. Počkej, chvilku na výkuň, já vidíš, ne? Kurty boy. Kde jsi? Já nevím, z které strany jsi byl, jsem mal jistý spodný. Zleva? Brany. Jaj? Tak já to nevidím teraz. Tam mám strom, vole. Pojď vás napravo na to pole. Ok, you are bandaged. No jsi teď pod kopcem zhruba. Pojďte za nomu, prostě, pohněte. Mohlo. Cíko, pojď vole, doleva. No, ještě doprava. Doprava. Já vidím. Pojď. Máš ty pouta teda? Nemám pouta, mám ty nefry. Ježiš, ten kaštán je strašně trapný, vole, na tom. Inject nebo apply? Apply. Filip, ty jsi se mnou tu? Ano. No, vole. Ty. Myslíte, že teda ještě není ty? Není. Počkej chvilku, stop. Ho, ho. Hello, my friend. Hey, where are you from, man? You know, I'm not. Yeah. I'm French. Okay, that's nice. Oh, that means you will live. Bonjour. Bonjour. why are you shooting? Чему за збране? Because we are shooting people with guns, you know. Guns are a threat. We are sorry. I mean, no way. Come on, Saba. Where is it? Co mu děláme? Give me my weapon back. Já si mu dám. Pojď mu, nech se postaví na pole, že ho trafím do hlavy. Tak je mu jaký hlavní město České republiky. Dáme mu zbraně. Dej mu otázku nějakou, vole. No ale pojďte tu na pole, vole, nech ho trafím. Dejte mu nějakou otázku a když to bude vědět, tak ho pustíme. Halo, je tu guy. Pojďte ale blíž, jako na skačovky, vole, nech to vidíme. Ale já mám můj weapon, man, I don't want to shoot you. Vidíme se ho. Dajme mu jen. Zeptáme se ho, kde je Slovensko, jestli to bude vědět, tak ho necháme žít, když tak ho zastřelíme.
Okay. Tak počkej, jak se řekne? Že měli na těba Slovak a má pro těba otázku. Normálně se o to spýtaj, vole. Jo, ale pojďte tu na pole vážně, na to prostranstvo. Na je, vole, tam jsme na raně jak svině. On neví co to, tak mu něco řekne, to je velký, to mohlo město České republiky. Ježíš, vole. Se druhé jste rozbraně někdo? Je na zemi tady, všecko. Kámo, teraz by dostal takovou čočku, vole, kdyby jsem vystřelil? Ne, ne, chuja. A někdo se mi postavil rovno do rany. Neboj se, nejdem do města, tu je. Držte huby. Do you know where Slovakia? Yeah, I know where Slovakia. No, tak dobré, tak ne. No tak vole, co, jako vole, že ví, kde to je. A kde to je, když to popíše. It's with Lithuania, Slovania and Slovakia. No, Slovenia, Slovakia. Tell me, where is it? Slovakia. Ty jsi se hospital? Kde je Slovensko? Kde je Slovensko, a ať mi řekne, kde to je. Mu tu horveš teda do huby, ale. Jak ním, ať tam něco zaspívá francouzskou hymnu. Ticho si to. Which country is next to Slovakia? Skoč, že mu Slovak měří na hlavu, že jak neodpově, tak že nasrat. Or which countries? And do not use Google, you know. I don't use Google, but... You can't use Google because it's fucking apocalypse. Čo tam chcete oprcať, či čo volá? Čo robíte? Co říkal? Jo, říkal. Dobře, Maďarsko, že vedlo toho... Okay, you are free to go. Pick up your weapons and you got like 20 seconds to save your Frenchy life. Hej, on se ušel z mušky, vole. Už ho vidím. A nech toho nepřijde po něm, jo? No jasně. Kdo ho zabije, tak toho zabije já, vole. Go forward and don't look back. 10 seconds. Okay. Bye. Bye bye, good luck. Bye bye. Co vám povedal? Jsou zpátky. A jestli mu zabrali? Ne, ne. On tady akorát nechal zekeru dement, vole. Jo. To nemá PSAčko? Ne, ne, tam nic. Prý jste mě zabili, vole. Chudák, vole. Malé jaká chodně. Je to bude blížší, vole. Tak to nebylo aspoň repetitivní toto. Jdem se pozrieť do oného, do... Tej... Celnice, vole. No nic, tak já jdu. Ty vole, tak tu vyběhol. Kde? Já? Ježíš, vole, neger, vole. Já jsem se chtěl jako taky do Mahajka, já jsem se chtěl vstat, ty vole. To je vůl. No nic, tak se mějte. Zas si krat, čau. Čau, měj se. Čus. Ježíš, tu jen, to je trošku tak. Hezké dneska. Dneska ještě, čo? Překam běží chudáko. Já si musím zobrať asi, jo ne. Toto bylo ještě lepší než předtím, vole, to jsme ho postřelili, ošetřili, vole. Dali jsme mu otázku. Zvedli. Prý, kde je taková těžká otázka, kde je Slovensko, tyhle, to bych ani nevěděl já, ty vole. Tak ale víš co, oni to třeba neví, a už no, třeba Italové. Jasně, že to není prdel, vole, to je jako. To bylo hodně chytrý, tak ten si zasloužil žít, vole. Nebylo to kokot, vole. The where is Russia. Teď tvoje pane letiště u nás všechny zabije, vole. Dnes tak. A jdem teda? Where is Russia, vole. All over the fucking world, vole. Asi můžeme jít do letiště, no? Tam to doděláme, hned? Vole. Nebo já bych tam udělal další díl, ty vole. Počkej, já se mrknu. Tak protože už je to 32 minut, tak my se sice vydáme na letiště, ale vy to uvidíte až v dalším díle. Tady bylo nějaký střílení, byl tam nějaký tady, já si myslím, že takhle to bylo dobrý, nemuseli jsme po něm střílet, ale jít k někomu a řovat na ně hello friendly, tak viděli jste předtím v té 179, že to nešlo úplně, takže tak to bylo super, já doufám, že jsme vám zase přinesli díl trošku zábavný a že vás to bavilo. Děkuji vám za sledování, mějte se krásně a přežívejte. Aspoň tak jako my, protože my prostě přežíváme. Čau.